Nejen zdravotníci na infekčním oddělení Havířovské nemocnice mají velké obavy z pacientů romské národnosti. Ostatní pacienti podepisují revers. Trhal tu té cíly a házal do okna. 40 roků tu bydlím, ale to nebylo co včinit. Romové ale konflikt popisují trochu jinak. Žena prý na ně vylila horkou vodu a muž se jen bránil. Když ale došlo na vysvětlování před kamerou, ztratili řeč. Ostudná část Havířova Podlesí, hotelový komplex a ubytovna pro sociálně slabé Merkur. Především v jedné z budov je stále živo. V budově B, kde žijí převážně sociálně nepřizpůsobiví občané, zasahuje policie dnes a denně. Jedině v budově C je klid, jelikož je určena pro podnikatelské aktivity. Nyní ale téměř 30 firem mají strach. Vlastník komplexu společnost RPG bez jakéhokoliv varování pronajala Merkur nové společnosti a ta nutí firmy narychlo podepisovat jakési trojdohody.